Pan Odvárka je tady, je, výborně. A kousek vedle něj sedí náš výherce, pan David Kos, který vyhrál v naší loterii. Emiloidní tadyhle sedí. Dobrý večer se svojí sestrou. Těší nás, že jste vyhrál a rádi vás tady vidíme. Tak, a teďko bychom se podívali tady na poslední zprávy. Však vašu zprávu s Olafu jsem taky neviděl a věřím, že ji máte. Přibývá lidí, kteří nevěří vědě, ale žvástům o placaté zemi, všímá si Jiří Grygar. To je samozřejmě katastrofa. A podívejte, můj názor samozřejmě je, že je země placatá. A v rámci rovnosti názorů pak má ten člověk chuť s vámi diskutovat názor proti názoru. Také, a teďko ji vysvětluje, podle něj má přijatelnou teorii, kterou rozvedl. Země je plocha a nad ní kolem nějakého středu cirkuluje slunce a měsíc. Slunce je poměrně malé, měsíc je také poměrně malý, velký asi jako slunce. Říká nám tenhle nový názorový vědec, takže taky paráda. Solná jeskyně Letňany, rýma, exém, suchý kašel, přijďte, no, kdo by ne. Perličky z pojišťoven. Stál jsem na křižovatce a dával přednost vozidlům na hlavní silnici. Najednou, kde se vzalo, tu se vzalo, přijelo neviditelné auto. Narazilo do mého vozidla a zase zmizelo. Sýr tavený s mentálem. 27,90. Nekupte to. Salon andělské krásy, kromě jiného, taky výplachy střev. Tam to musí být pěkný. A tady mistr Jan Hus, 1415 až 1915. Gratulujeme! To je všechno.